Co třeba slovní fotbal? Tady mě baví. A co třeba říkat si vtipy? Dobrý nápad, začni. Napíši Dostal. narozeninám Granát. a Je. z toho celý pryč. A znáš ten. Karkulka, pojď sem. Omlžená. Tak Karkulka, kde jsi? Doneseš? Semen, kočko, A jak se dostal? si tu cestu už nepamatuješ? Tam máš pěsko, který se ještě máš. Pozdravuj ho a hlavně nestaň ten semen. Můžu se nebát. Ahoj. Dovej si, jak kam kráčíš. Těší mě, já jsem pober. Cože? No, tak kam jdeš? Božkovi, jsem ti to říkal. Aha. A co to máš za vágo? Přemetr. Aha. To je zajímavý. A co to máš v ruce? Mapu! Prima. Nevíš, kudy mám jít? Ne. Kam jdu? Tec. Tak čau. Čau. Mám pořád zase pryč. Mám hodnou porážku. Ruce vzhůru nebo střely? Co to neseš v tom pytli? Chceme. Cement nebo život? Chceme. Máš, to dál zabije. Tak jdi dál. Jo, ale nevíš kudy. To zná přece každý. 3krát doleva, 73krát doprava, pak se 3krát otočíš a jdeš 5 km rovnou za nosem. To se dostala tak vidí. Kontrola ze stavebního úřadu, prý chcete betonovat. Předložte potřebná povolení a občanský průkaz. Já, protože se máš. Inspekce policejní. Vysoce. Pořek. Pic ho. Jak musíš stavit? Moje. Kam si dám nohu? Kdo je tam? Karkulka. Nevěřím, ukážu stanku. Kam si dám nohu? Karkulka. Tak pojď dál. Vysvětlila večerku. Tam zpátky do občanky. Kam si ten semen? Tamhle do rohu jde. Ne. Říkaj. Kdo tě poslal? Vůbec. Proč? Protože máš betonovat. Aha, jsem na to zapomněl skoro. Už máš takhle velkou sekeru. Abych mohl lépe sekat. A proč máš takhle velkou pilu? Abych mohl lépe řezat. Proč máš takhle velký? Že menší neměli. Abych tě mohl lépe zabít. Piv. Sakra, to zabíjení ale namáhavý. Oh, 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 oh.